Takže čus lidi, já jsem Mentalker 21 a vítám vás u dalšího videa dneska. Tady máme video hlavně pro lidi, kteří zbožňují Fortnite. Mám tady Fortnite kartičky. Tady máme, první začínáme. Nějaká holka, Fortnite Battle Royale, stačí to dobře, jo? Dobrý. Nějaká sniperka, nevím jestli to sniperka nebo co to je. To je nějaký týpek s nějakým bossem. Týpek boss. Tady máme týpka, který, u kterého jsou srdíčka, nechápu. Tady je Thanos. Tady nevím, co je. Týpek, který střílí něco. Tady je sniper. Ale po něm střílí někdo z raketometu. Říkám to dobře, já nevím, jestli to je raketomet nebo co to je. Tady jsou ty monstra. Monstra a týpci. A nějaká ženka. Tady máme Thanos VTF. Nechápu. To je nějaký typ. Co tam dělá? Nevím. Oni se dva milují, že? To je nějaký typek potom vzadu. Takhle. Chlapa ženská a tady vzadu typek. To je legenda. Teď máme legendou. To je nějaký Thanos. To je Thanosova rukavice. Jo, to je Thanos. Jestli to poznáte dobře, tak tohle je Thanos. Tady je nějak, tady, jo, tady atak je životy a energie asi kolik ubírá, nevím. Vidíte nějakýho mimo jsem ještě na hlíbí kosmonauty. Golden. To je zlatý line. Golden line. Rajče a kosmonaut. Thanos. Epic. Thanos, to mám dvakrát. Mám dvakrát, já vím, to ukážu. Dvakrát, to mám. Tohle mám taky dvakrát. Tak tento typek s maskačem, to je typek s maskačem. Tady máme taky typky, a tady mi dala kámoška. Ona řekla, že to nevyměňuje, že by to nikdo nevyměňoval. Jackpack. A ona mi ho vyměnila za nějak. To má, kolik to má atak? 4638 a ubírá to 4520. Tady máme nějaké zbraničky. Nějaká puška, nějaké kladivo. Sekera. Meč a nevím co ještě. Tady nějaká kartička. Fortnite Battle Royale, tady vidíte. Tady máme sprayera, toho kosmonauta. A lidi, jestli víte, jak se jmenuje ten sprayer, tak mi to napište do komentáře, já to sám nevím. Zase Thanos. Ty máme nakonec 4. Nějaká ženská, týpek, ženská, týpek, nebo to je ženská, to je taky týpek. Musí. Tak tohle by bylo asi pro dnešní video vše. Já bych se s vámi rozloučil, takže čus, čus.